Doktore, letos si budeme připomínat 40 let od požáru Svaté hory. Jak na to vy vzpomínáte? Tak vzpomínám na to s určitou dávkou nostalgie a vlastně ve dvou rovinách. Jednak z hlediska profesního, protože v tom roce 1978 jsem vlastně již pootvíral dvířka do zdejšího Příbramského muzea, dostal jsem nabídku na pozici historika a v té době mě tudíž i události kolem požáru Svaté hory profesně zajímaly a začal jsem se tím zabývat teda z hlediska historika. A pak osobně, protože jsem vyrůstal pod svatou horou, dodnes tam bydlí můj bratr a svatá hora byla vlastně mým blízkým místem, kde jsem od dětství často chodil a vlastně jsem to místo detailně znal. Viděli jsme, že jste vyndal ze skříně takovou zajímavou krabici, na té je napsáno právě Pažár Svaté hory. Co tam máte za poklady? Tak jak už jsem řekl, dá se říci, že od toho roku 1978-79 jsem tady v Hornickém muzeu, tehdy to bylo okresní muzeum v Příbrami, se snažil dát dohromady veškerou dokumentaci, která byla možná k sehnání. V té době to samozřejmě nebylo zrovna jednoduché, nicméně se našla řada odvážliců, kteří pořídili fotodokumenty a postupně jsem od těch lidí ty materiály získal. Po roce 1990 jsem Uzně už nebyl problém nahlednout i do úředních spisů, a dokonce i do materiálu státní bezpečnosti. Tady před vámi leží fotografie, pojďme si o ní něco říct, to je vlastně fotografie schodů, jak vypadaly zhruba v té době, a, a tam bylo vidět i kde vlastně vznikl ten požár. Ano, přesně tak. Měli bychom divákům a posluchačům televize Fonka nastínit tu situaci. Tehdy před těmi 40 a více lety Svatá hora žila poněkud jiným duchem než v současné době, hlavně ve vztahu k mládeži. To mohu potvrdit sám ze vlastní zkušenosti, když se tam se svými kamarády od dětství vlastně chodil. To prostranství okolo Svaté hory, například co je křížová cesta, ale i ty okolní partie byly značně zarostlé a my jsme si tam s klukama prostě stavěli bunkry, hráli jsme si tam, no a podobně takovýmto způsobem se tam pohybovalo i spousta dalších našich vrstevníků. To je jedna věc. No a součástí těch našich dětských hrátek bylo také rozdělávání ohňů. To znamená, zde byl jenom kruček k tomu, aby vznikl malér což byl právě případ požáru Svaté hory v roce 1978. No a zrovna tak svatohorské schody, oni sice byli v té době ve strašném technickém stavu, byli zdevastované, nicméně opět příbramská mládež, studenti například kteří chodili do internátu. Ten internát byl vlastně situován v budově kláštera, tak si krátili cestu právě těmi svatorskými schody a tím posledním vchodem, který je fakticky pod svatorským areálem, oni vycházeli a pak šli do internátu. No a ty svatorské schody, k čemu sloužily? Tak pamětníci určitě mi dají zapravdu, byly tam různé malůvky, mimo jiné našich tehdejších idolů, skupiny Beatles, Rolling Stones, chodilo se tam kouřit. No a v tomto duchu prostě ta svatá hora ve vztahu k mládeži žila. No a požár, který vznikl v prostoru vlastně svatohorských schodů v těch místech, kde svatohorské schody vlastně ústí do té části severní partie toho svatovského areálu, tak vidíme na těch dobových snímcích, které je vlastně pořízeno právě v tom inkriminovám roce 1978, že střešní krytina v dezolátním stavu, ale hlavně štípaný šindel. Pod tím vlastně staré trámy, spousta prachu. Navíc obrovská smůla, že křoviny, porost vlastně zasahoval do těsného sousedství těch svatorských schodů a tam právě si ty děti hráli, dělali ohýnek, stavili si tam ty bunkry, jak jsem se o tom zmiňoval a podobně. Další smůla byla, že svatorské schody, tak jak ústily vlastně do toho svatorského areálu, tak zde v těchto místech probíhaly práce, rekonstrukce fasád. Nicméně to není jako v tom duchu naposledy, když se během jednoho roku udělala generální oprava Svaté hory. To lešení se tam v podstatě stěhovalo e, průběžně e, řadu měsíců. No a e, to lešení zkrátka s podláškami e, umožnilo další e, přenos e, vlastně to, těch zhoubných plamenu toho požáru právě do toho traktu, který směřuje ke klášteru, k probožství a zároveň to zachvátilo i tu část střechy nad, nad, nad ambity a vlastně i obě kaple, ať už teda míščeckou nebo plzeňskou kapli, a dokonce i kaply s, s věžními hodinami. No a zde je jasně vidět, jak ten požár mohl pokračovat. No a tento snímek nám dokumentuje vlastně výsledek toho požáru. Schořená střešní krytina, krovy a ten požár skutečně pak mohl pokračovat po těch podláškách. Ten požár byl zaregistrován údajně v asi v 15 hodin 10 minut na ohlašovnu požáru. Samozřejmě musíme dnes se na to dívat s odstupem doby a objektivně posuzovat tehdejší možnosti. Na prvním místě bych rád ocenil a hluboce se, se sklonil před odvahou a statečností všech zasahujících. Bylo tam údajně 330 hasičů, nemohu říct požárníků, protože v tehdy to nebyli požárníci, ale paradoxně hasiči. Vlastně mezi nimi bylo 28 dobrovolných sborů hasičů, 16 profesionálních, dva vojenské a tak dále, ale pomáhala i armáda, vojáci z posádky Jince, z posádky Příbram, pomáhali tam bánční záchranáři, kteří s tím měli bohaté zkušenosti právě při likvidaci takovýchto mimořádných událostí v podzemí, ale například i vězeňská služba a tak dále a tak dále. Tady vidíme na těch dokumentech, jak ten požár se rychle šířil. Bohužel s ohledem na tehdejší technické Vybavení a možnosti, to měli ti, kteří se na tom podíleli, na té likvidaci velice těžké. Prostě to je samozřejmě téma pro odborníky, nicméně zde opět veliká úcta obdiv k tomu jejich nasazení. Zároveň se zde objevilo několik problémů, se kterými nikdo nepočítal, ale byl to zase obrázek té doby. Například vzpomínám si, jako kluk, v té době. Několik rybníků, kde se za jiných okolností mohla ta voda čerpat, bylo vypuštěných. Prováděla se tam prostě údržba, čištění, výlov rybníků a tak dále. Prostě rybníky bez vody. Hydranty, dokonce i v areálu Svaté hory, řada hydrantů nefunkčních, takže nebylo kde čerpat vodu. Technika opět na některých dokumentech to jasně vidíme, proudnice popraskané, potrhané, voda stříkala všude okolo, e, až po e, vlastně žebříky, které používali hasiči, samozřejmě měli určitý dosah, e, jeřábní technika, která by umožňovala e, přemístňování břemen a pomáhala vlastně při tom mašení. Jinými slovy, těch problémů byla celá řada, Byly poničeny malby v Ambitech. Pamatuji se, to mě zvlášť zajímalo, navíc jsem tam měl i kolegu, pana profesora Václava Mladhausera, který se leta podílel na opravách Svaté hory a tak dále. Tak, se tak si vzpomínám, že tehdy se snažili restaurátoři přenášet ty nástěné malby na takovou gázu a vlastně tímto způsobem zachránit, co se dá. Evakovala se knihovna, řada dalších věcí, pomáhla u toho, jak už jsem řekl, i armáda a tak dále a tak dále. Takže tolik moje osobní vzpomínky. Jednak jako pamětníka, účastníka těch akcí, když jsem se vlastně vracel v odpoledních hodinách okolo 18. hodiny, tak ten požár byl v, vlastně v tom největším rozsahu. A zároveň i člověka, který se snažil nějakým způsobem ty materiály podchytit. A poslední ještě, jak byste vnímal ty různé fámy okolo, okolo toho požáru Svaté hory, které vznikaly, že hasiči neměli vodu, že to nezapálili děti, ale že to mohla být státní bezpečnost a takové, které potom vlastně tím vyšetřováním se rozplynuly? Tak v tom prvopočátku se přiznám, že samozřejmě informace o tom, kdo byl původcem požáru, tak nikdo neměl. I samotná veřejná bezpečnost, která to vyšetřovala, tak trvalou trvalo určitou dobu, než přišla na ty vyníky, na, na ty děti. Dneska této sociální skupině říkáme, že jsou to, že jsou to děti z, z rodin sociálně slabších nebo že jsou to problémové děti. E, nutno říci, že ten rozptyl těch čtyřech dětí byl od 8 let věku po 16 let a není náhodou, že v podstatě všichni měli e, předtím, nebo takřka všichni, ale i poté, e, problémy se zákonem e, a byli i trestáni, e, nepatřili určitě mezi nějaké premianty. E, nicméně to, co se tam stalo, tak se mohlo stát kdykoliv jindy e, i komukoliv jinému, protože, jak už jsem řekl, e, ty party mladých e, m, lidí nebo dětí, které si chodili na svatou hru hrát, tak tam ten oheň taky rozdělávali.